Tak dneska jsou tady Haninka a Honinka naposledy. Užívají si spolu venku radovánky, objevování, tety Cily a taky trochu maminky. Tak se podíváme, kam se nám ta druhá ztratila. Honí. Tady máme Honinku. A už utíká za ségrou. A teď se budou prát. Musíme si to ještě všechno vyříkat, viď? No jasně. A teta Cila jim k tomu asistuje. To je jak zápasy sumo. Která jste silnější, holky. A podíváme se do sudu. Tak a co dál? Honí. Honinko. Co to tam je zajímavého teda? U té studny rozpadlé, viď? Tak se podíváme tady. Haní. Hanulko. A co jsme to objevili? Jejda, no tak to je vaše nadělení. No necháš to? Hanko. Tak. Vy jste jak žihadla. Tak a to máme Haninku. A já si myslím, že už to pro dnešek stačí. Tak holky, ahoj.